70, horizont plus 7, to brzdí. Nazdar horizontáci, je 17. května a my aktuálně odjíždíme na Budějovický výstaviště, kde právě teď probíhá Rally Český Krumlov. Obrovský poděkování patří firmě Toyota Dolák, která nám na tuhletu akci půjčila jednu takovou jejich novinku. A co to je za novinku? No na to se pojďte se mnou teďka podívat. Takhle vypadá nová Toyota Corolla. My nasedáme do auta a vyrážíme směr výstaviště České Budějovice. Jedeme hlavně zafandit a pořádně si to užít, ale pokusím se pro vás i něco natočit. A každopádně fotky najdete na našem Facebooku Horizont Full. Tak čau!